určitého úhlu pohledu by se mohlo zdát, že český film je v trvalé krizi. Bezduché komedie střídají filmy na vážná témata, která jsou pojímána spíše stereotypně a neobjevně. Přitom v České republice se každý rok pořádá Karlovarský filmový festival, který otevírá okno do velice zajímavých kulturních kinematografií, ze kterých lze čerpat spoustu zajímavých inspirací, jak diváckých, tak filmařských. Pane Čulíku, vy se každoročně účastníte Karlovarského filmového festivalu. Co si o tom myslíte? Já jsem na tom Karlovarském filmovém festivalu už mnoho let, možná jsem tam byl tak 10krát. A rád bych zdůraznil, že jako tak ten obraz, ten image toho Karlovarského festivalu, který se prezentuje v českých médiích, je naprosto falešný, v podstatě lživý. Totiž zaprvé, celebrity na červeném koberci a podobně. Zaprvé prostě ty celebrity a ty mejdany jsou naprosto irrelevantní. Proč? Protože oni většinou přijedou na jeden, dva dny, prostě předvedou se o České republice. Nevědí, kde jsou, posledně. Vůbec nevědí, kde jsou, ano. Jedna americká herečka před časem říkala, že je dobře, že už se tady teda nebojuje. Spletla si to s Jugoslávií a tak dále. Takže to je absolutně irrelevantní. A druhá věc, která je na tom festivalu v podstatě irrelevantní, je ta hlavní soutěž. Protože, jak mě řekl jeden člen poroty americký, že v podstatě ty Karlovy Vary by měly být Bčkový festival, protože ono zase tolik dobrých filmů celosvětově není. A jestliže máte tu podmínku na Ačkovém festivalu, že ten film musí být premiéra a nesměl být nikdy prostě předem viděn, tak proboha, když natočíte dobrý film, tak ho pošlete do Cannes. S tím Karlovy Vary nemůžou vůbec konkurovat. Ale ty Karlovy Vary, vážení televizní diváci, mají jednu obrovskou výhodu a ta je strašně důležitá a to bohužel se úplně ignoruje a do médií se to nedostane. Takže jaksi taková ta role toho festivalu je svým způsobem nesmírně donkichotská. Oni jsou velmi dramaturgicky dobří v tom smyslu, že ten festival je přehlídka toho, co vzniklo za poslední rok po světě, co bylo odměněno na jiných festivalech. A když se vyhnete té hloupé hlavní soutěži a jdete po těch ostatních filmech, zjistíte, že se prostě po světě natáčejí velmi dobré filmy a o něch bych tady chtěl trošku pohovořit. A strašně zajímavé je, v jak obrovském kontrastu, pro mě je to záhada, je to s českou filmovou produkcí, která je opravdu slabá. Na Karlovarském festivalu se odvysílá takových 200 filmů za celý ten, za těch 8 dní toho trvání? No tak odehraje se tam asi tak kolem 200 filmů a to znamená, že každý účastník v podstatě má do určité míry arbitrární výběr, protože vy jich víc než 40 neschlédnete, možná 35, protože schlédnout 3-4 filmy denně je už docela prostě záhu, když děláte opravdu práci, že se na ty filmy jdete podívat a ignorujete ty nesmyslné mejdany, kam přijíždějí dámy, aby se ukázali se svými šaty a je to naprosto prostě irrelevantní. Ale chtěl bych tedy zdůraznit, že znovu, jako je to strašná škoda, protože na ten festival přijede 12 000 lidí, těch baťuškářů, co tam spějí různě po těch stanech a ty filmy, ty zahraniční filmy oslovují. Jenže do médií se to nedostane, Česká televize ty filmy nehraje a je to vlastně takový donkichotský podnik, protože ten festival zprostředkuje veřejný diskurs, který často má, je velmi důležitý, týká se základních sociálních nebo politických problémů a do toho Česka se to nedostane. Dobře, pojďme se podívat na některé konkrétní filmy, které vás zaujaly a které podle vás přinášejí zajímavý pohled na sociální otázky, které bohužel ty české filmy nedokážou postihnout a představit divákovi. První dva dny jsem viděl dva vynikající filmy k tomu uprchlickému tématu. Musím říci, že kdyby konvičkovci tušili, že se tam odehrávají filmy, kde prostě, které sledují otřesné příběhy lidí, kteří se snaží z Afriky nebo v druhém případě z Albánie dostat do Evropy a jak je to prostě lidsky frustrující, jak je to děsné a jak opravdu měli bychom mít lidskost a těm lidem pomáhat, tak kdyby to věděli konvičkovci, tak festival a organizátory festivalu označí za zrádce národa. Ten jeden film byl v soutěži, jmenoval se Babaj a byl to film o
muži z Albánie, který se má 10letého syna, snaží se s ním proniknout do Německa, nikdy se mu to nepodaří, protože ho vždycky pohraničníci kvůli tomu synovi zastaví, tak tam jede do toho Německa sám. Ten film je, ten 10letý kluk je velmi podnikavý, nakonec se strašnou cestou po tom gumovém člunu z Albánie dostane do Itálie, nakonec přijde do Německa, jenže tam oba končí v naprosté slepé uličce, protože ten Albánec bude vyhoštěn a ten syn, který za tím otcem přijel, ani nedostane ubytování v ubytovně pro uprchlíky, protože by se musel registrovat na policii a policie by ho dala do dětského domova, mezitím toho otce by vyloučili, takže film, a to je mimochodem docela zajímavý trend, že celá řada těch filmů nemá konec, nemá ani šťastný konec, prostě končí je to, otevřený. Je otevřený, končí to impasem, končí to prostě neřešitelnou situací. No a druhý film se jmenoval Mediterranea a sledoval osud dvou černochů, mladých lidí z Afriky, kteří se podobně drastickým způsobem dostanou do Itálie, pracují tam, prostě dělají tam zoufalou minimální prostě práci a nakonec se stanou terčem rasistických útoků ultrapravičáků. No to je naprosto vlastizrádné, prosím, vysílat takové filmy v České republice. Bylo by teda opravdu dobré, kdyby Česká televize se vzchopila a tyhle ty filmy nadabovala a odehrála je na jedničce, ne na dvojce o půlnoci, kdy se na to nikdo nebude dívat. Mimochodem, kolik z těch filmů, které vlastně jsou odvysílány na Karlovarském festivalu, se pak dostane třeba do České televize nebo do kin v České republice? Já o tom nevím, většina velmi málo. Řekl bych, že určité malé procento těch filmů se dostává do distribuce. Po festivalu jsou takzvané ozvěny Karlových varů v pražském kině Světozor a myslím tady v Praze také v kině Oko, ale zjistil jsem, že prostě v regionu se to v podstatě nedostane. Co další filmy? Vy jste těch filmů viděl zhruba 40. Co vás ještě zaujalo? No, mě fascinuje to, že ty filmy z České republiky, české filmy, opravdu existují v jakési takové naprosté bublině, jako by ti mladí čeští filmaři nebo staří čeští filmaři nebyli vůbec schopni se prostě zabývat aktuálními problémy toho, co se děje kolem nich. A tak jako jsou tam zase filmy o antikomunismu, nebo o tom, že tam byl jeden film, který řešil, že přijeli tři staříci a zjistili, že ve vesnici, kde prostě bydlí je hospodský, který býval STBákem, který je terorizoval, a tak prostě jako čtvrtstoletí po pádu komunismu řeší, jak se mu pomstí, za zvozně jsou šíleně starý, takže už se nedá nic dělat a tak dále. Ale prostě proč tohle téma? Já to nechápu. Jsou strašně obehraná, mně přijde. Jak říkal Ondřej Slačálek, nemáte ten dojem, on nazval tu pražskou intelektualitu Biedermajerovskou, to znamená takovou tou, která je na povrchu a která vlastně říká, nic se neděje, máme se dobře. Není to vlastně stejný problém i s českými filmaři, kteří vlastně ty zásadní témata nechtějí řešit, protože tvrdí, že vlastně neexistují. Potom tam byl český film Šmitke, což byl film, který jako se zmocnil takového, myslím, že Franz Kafka už tohleto měl, když žil v Praze, že prostě kde si psal, že podobně jako česká služka zná velmi dobře všechny ty prostě pražská zákoutí, ale ta česká služka na rozdíl od něho Němce má úplně jiný přístup k realitě a pro něho je to záhadou. Tak ten film Šmitke má německý dialog, ačkoliv ho natočil Čech, dva němečtí pracovníci, inženýři, mladí a starší, z Německa přijedou do Krušných hor řešit nějakou polorozpadlou větrnou elektrárnu, kterou tam kdysi instalovali, a přijedou do exotické země, která je prostě záhadná a nepochopitelná, a ten mladý se tam ztratí a po zbytek filmu ten starý ho v tom lese hledá a to je všechno. Jako pro boha, to je prostě tak artistní, na co to je? Mně to přišlo jako prostě studentský film. No a k tomu jsem chtěl říci, že proti tomu, a každý, kdo na tom Karlovarském festivalu je, si to musí uvědomit, je obrovský rozdíl mezi těmi filmy, které se tam hrají. Jako, dalo by se říct třeba, dobře, tak Česko je postiženo tím, stále ještě tím komunismem a je to postkomunistická země, a tak musí řešit pořád ten antikomunismus a nemůže řešit aktuální problémy, ale tam byly filmy z jiných zemí, z Bulharska, z Chorvatska, které se těmi aktuálními problémy zabývají
nesmírně dobře. Na to jsem chtěl narazit, vy jste viděl film Lekce, v originál se jmenuje Urok, je to bulharský film, ano. A ten se přece zabývá tím naprosto aktuálním tématem, jakým je dluhové otroctví. Ano, je to o paní učitelce, která teda, protože v Bulharsku musí mít všichni dvojí zaměstnání, že by se neuživili, tak kromě toho, že učí na střední škole angličtinu, také je velice efektivní překladatelkou z angličtiny pro jakousi překladatelskou agenturu, která ovšem jí neplatí, potom zkrachuje, ona se dostane do problému, no a exekutoři jí chtějí sebrat barák. A teď on prostě ten film velmi dramatickým způsobem ukazuje, co se teda děje a jak se exekutoři chovají a jak ona se stane do určité míry obětí mafiánů, kteří pěstují úžeru a tak dále. To je film, který by se klidně mohl natočit v České republice. Já absolutně nechápu, proč natočený nebyl. A je velmi zajímavé, že ti filmaři tím filmem ukazují, že když prostě selhávají sociální struktury, když vám nepomůže ani stát, ani komerční podniky, chovají se k vám prostě bez zájmu a sobecky, takže to dále podporuje rozpad té společnosti, protože to nutně vede lidi k tomu, že prostě se chovají taky jako individualisty. Ta paní, kterou, ta učitelka, kterou už prostě systém dožene do naprosté slepé uličky, tak ona to nakonec vyřeší tím, že prostě si dá na hlavu punčochu a vykrade banku, čímž své finanční problémy vyřeší. A protože bulharská policie je naprosto nemožná, tak to nikdo nevyšetřuje, takže tím pádem všechno skončí pro ní happy endem, což je velmi ironický výsledek. Je to absurdní, protože ona tímhle vlastně potrestá toho Leviatana, který to vlastně celé způsobil, ale z hlediska zákona je to vlastně kriminální čin. Co dál vás ještě zaujalo na festivalu? Byl tam jeden velmi zajímavý film, který se jmenoval Úpal. Bylo velmi povzbuzující, že byl chorvatsko-srbsko-slovinský. To je zajímavé. A byl to film, byly to tři příběhy odehrávající se v roce 91, 2001 a 2011. Hráli je stejní herci a byl to zase pro Česko dneska velmi aktuální film v tom smyslu, že varoval před odsuzováním lidí na základě kolektivní viny. Protože ten první příběh byl takový prostě téma v podstatě Romea a Julie, že Srbka chodila s Chorvatem na začátku, když se schylovalo teda k jugoslávské válce. No a ti Srbové prostě toho Chorvata tam zabijou, zcela zbytečně. Je to hudebník, který hraje na jazzovou trumpetu. Bratr té Srbky prostě donutí tu svou sestru, aby prostě se od něho oddělila a odtáhne ji zpátky do vesnice. Ten Chorvat za ní běží, na silnici je vojenská hlídka Srbů. On, protože ho nechtějí pustit, tak on prostě hraje tam na tu trubku před tou, no a oni ho prostě zastřelí ze samopalu. Tak to je, no a potom ty další dva příběhy jsou příběhy z traumatizovaných dvojic, zase srbsko-chorvatský, který ukazují, jaká je to blbost, že když obvinujete prostě člověka z toho, co možná napáchali, nebo co určitě napáchali, třeba vojáci, kteří jenom proto, protože mají stejné etnikum. A je velmi záslužné, že ten film je srbsko-chorvatsko-slovinský, že se dali dohromady v podstatě státy, které se nenávidí. Jaký je tady váš shrnující dojem z toho, co jste, z vaší zkušenosti na Karlovarském festivalu? No, já jsem tam viděl celou řadu, možná až 40 opravdu velmi dobrých filmů, ale ten shrnující dojem je v podstatě frustrující, protože mám dojem, že po světě existuje celá řada velmi dobrých filmařů, kteří natáčejí velmi dobré filmy o šokující situaci lidí v dnešním světě, ale ono se stejně nezmění nic. Vážení diváci, nezbývá, než vám doporučit, abyste po takových filmech pátrali a pokud máte možnost, abyste se na ně občas podívali, abyste sami získali trošku lepší přehled o tom, jaká je vlastně světová kinematografie. Děkujeme a nashledanou. Nashledanou.